Dámy a pánové, a teď přijde jeden z mých hrdinů z dětství, ale ikona českého herectví a showbiznisu, pan Josef Zima. Pane Zimo, je mi ctí a potěšením, že jste k nám přišel na návštěvu, protože jste tady byl asi před 8 lety naposledy, co jsem se díval. No jo. Ale teďko si toho vážíme o to víc, protože oslavíte ohromný jubileum. To tady musím zmínit pro mě. To ještě nevím, určitě teda, jestli... Jo, určitě. Jestli se toho dožiju. Jsem o tom přesvědčený. My si, jsme si tuhle říkali s Darimilem Klapkou, který je o rok mladší než já. Já jsem ho pozval na moji oslavu, on říkal, když budu naživu, tak přijdu. Tak přijdu. Já jsem mu říkal, když budu naživu, tak ti se radostně přivítám. Hezký to bylo. Pardon, Veroniko, to vám dám. Děkuji. Ne, tak já myslím, vy přece jediný, co vás trošku z vaší fantastické kondice malinko vybočilo, že vám dávali ty klouby, nebo co, že jo? No, mám v obě kolena umělý, no. Ty klouby, a tenhle ten už dosloužil, ono to má výdrž asi 15 let. Já vím, to je jak gumy na autě, no. Jo, ale on, já už ho tam mám podstatně díl, a ta pravda je, že teď by to chtělo vyměnit a já už tam nejdu. Ne. Ne. Já už tam nejdu a oni taky jsem jim do toho moc nechce, teda, nechce tím doktorům. Jo, jo. No to víte, můžeme to mě tam zůstat na prkně, to by nebylo příjemné. Ne, ne, ale tak je pravda, že zatím jak si chodíte zdatně. No, tak... no jak kdy, že jo? No ne, no tak jak kdy, ale samozřejmě tak... A oni jsou ještě jiný problémy. Tak jo, zavodný, to bývá, no bude. Tohle je maličko. Jo, tohle je maličko. Ale tak podívejte, on málo kdo má takový rejstřík, jako vy. A tady, když Veronika říkala, ty hrdinové, já pamatuju, to si dáme tady princeznu, ano. Se zlatou hvězdou na čele. Ano. To byl můj hrdina, že jo, ten princ. Jak se měl? Radovan? Radovan. Radovan, no, tak tam jste si šermoval, ne? No, to byla hrůza. Ne, to ale... byla to... hrůza, já vám řeknu, to jsem snad v životě nezažil. Já jsem šermu viděl moc. My jsme měli profesora na škole, do který jste taky chodil. Myslím, že jo, na konzervu, nebo na Ne, ne, na já nikam, ne. Ne, tak... Tak to je dobře. Já chodil okolo, tak jsme se možná viděli. Tak si můžu i vymýšlet, když se tam nechodí. Co chcete? Tam jsme měli pana profesora Skývu, jeden semestr jsme to měli jako povinný předmět a on kdysi byl taky olympionik, on to skutečně uměl. Jenomže ten šerm, co jsme tam měli s panem Růžkem, který v životě tu zbraň neměl v ruce, ačkoliv toho natočil filmu a divadel hrál, neměl ten meč v ruce a on měl takový velikánský, já měl takový malinkatý tintítko princovský. A teď jsme měli ten šerm, oni nám tam poslali šermí ze sportovce. Jo, jako regulérního, sportovce, jo. Co nosejí ty bílý kombinézy, ty proti včelám tu kuklu. Jo, malinko je šílené. A mají na zadku takový přidělaný šlauch, že jo? A když se dotknou tou špičkou toho kordu, toho protivníka, tak někde naskočí číslo nějaký. Jo, to takhle. Pípne. No, jenom, že to nebylo... Pravej kord, tak jak má vypadat, jak ho známe z filmů a z divadel, to je, to tuhne krev v žilách, to se lidi bojejí od toho svého hrdinu. To se všemuje ve stoje, v leže, na stromě, v posteli, všude. A tohle ten člověk nás nemohl naučit. Já jsem si vzpomněl, jak nás to učil pan Skýva, který to měl bezvadně, pan profesor. Ten dělal ten efektní šerm. Tak jsme si to dávali s panem Ruškem dohromady pomalonku. On mi říkal, jenom pomalu, kolegáčku. To se mně líbilo, že mi říkal kolegáčku taky. Jen pomalonku, abychom si neublížili. Neublížili, no. No a takže jsme to... Až to se nedá improvizovat. To no, bychom se vážně mohli zabít. Takže jsme to dávali, já jsem si vzpomněl na nějaký ty kryty, nějaký ty výpady. No, tak jsme to tak jak dali dohromady. Pak přišel pan režisér Frič, kamery, zapnuli to. A my jsme měli domluvený, že jeho první výpad bude na moje nohy. A já vyskočím, takže mě podsekne, nic se nestane. Nic se nestane. Jenže buď já vyskočil málo, nebo on čel, vejš.
Usek mi podrážku. No, tak to, se, to je tohle to, na co se teď podíváme? Podívejte, už to tady máme. No tak to tam vidět není, pochopitelně. Ne, ale podíváme se na ten výsledek potom. Hele, teď už jdete na to. No tak tam mám ještě jednu poznámku potom k tomu, až to uvidím teda. Se vás neleknem. Tak. A teď. No tohle je... Šermovačka. To je, co nás naučil pan profesor Skýva. To je jízda tohle. A teď to přijde. A tohle je dramatický moment. K tomu vám něco řeknu, k tomu závěru. No, ale krásně. To bylo takhle domluvené, jak jste to viděli. Že já mu skočím na ten meč na zemi, šlápnu na to, tím malinkým mečíkem, to jsem ho orožoval, ten meč jeho vemu velikánský a takhle ho přelazím okolo, no. To už tam není vidět. Jo. Jenomže to nejde, teď je to kus železa. No, no. To, na to mají filmaři fígl, oni to nabrouc, oni to napilujou. Ano. Z jedné strany napilujou to, tu zbraň, tak potom už se to dá zlomit. Jenomže se to nesmí ten zlomit tou napilovanou stranou přes to, na to koleno. To byla hrůza. Mě tam bylo Scarfield takové. Něco děsného. No tak pak to udělali tak, že to tam dali filmaři a řekli, máš to připravený, jen to vemeš a to... Já jsem se modlil v duchu a dobře to dopadlo. No, ale dopadlo. To jsou takové nohody. No ale vy jezdíte pořád, to znamená, no, že tak, jedete zpívat, povídat? Zpívat, povídat. Já si většinou tak dělám přibližně hodinový pořád a mezi tím si povídám, mluvím o tom, co zpívám, ano. Buď o autorech, nebo o písnice, o příhodě nějaký. A někdy, když má publikum zájem, tak si udělám uprostřed toho vystoupení, si uděláme takový křeslo pro hosta. Aha. A ty lidi se ptají. Ptají, na co chtějí. Na různé věci, ano. Na co chtějí. A já pokud vím, tak odpovím. Samozřejmě, ano. Pokud vím. Já říkám, že já odpovím na všechny otázky, já nemám co skrýt. No vlastně mám, kdybyste chtěli vědět, jestli mám radši Babiše nebo Zemana, tak na to neodpovím. To ne. Ale jinak, jestli chodil, chladil se Simonovou, nebo Matuška s Pilarovou, nebo já s Filipovskou, tak to ovládám. To ovládáte. Tak vám je letos 90, ne? No, ještě není. Ale bude. Kéž by bylo. Já tak. Tomu pořád ještě nevěřím. To je jako, jak jsme si říkali s tím Klapkou, že kdo, já vím, že, no tomu rozumím. Že ho rád přivítám. No ale tak, když to dobře dopadne, jakože si... Když to dobře dopadne, snad by to mělo být u hasičů nějak 15. května nebo kdy. Tam budu tam mít, já to mám 11. Aha. A tohle v tom divadle bývalý Špejbl a Hurvínek, že? Ano, ano. A budu tam mít orchestr Karla Vlacha a Miloš Skálka si se mnou bude povídat, jo, co to bude od mládí. No. Dlouho jsme se spolu neviděli, já jsem si říkal, to je ten správný člověk, který by měl dělat. A vy děláte v rádiu taky takový pořad? Já dělám v rádiu takový, to mám sobotu, to jsou spíš lidi, jenom písničky. Já tomu řeknu pár slov, ale mám hodinovku takovou, kterou dělám doma, kterou připravuji doma, tam to jenom namluvím v rozhlase, ten průvodní text nějaký k tomu. No, takže to je asi tak. No a pak mám ještě, co se týká teda toho jubila, mám v sobotu 7. května tobogán. Tobogán. Český rozhlas, no. Cibulka. No. Cibulka. A je to zajímavý tím, že, jak jsem se dověděl, tobogán vždycky trval a trvá hodinku. Ano. Od 11 v sobotu dopoledne do 12. Tentokrát prej to budou 2 hodiny kvůli mně. No to je krásné. A rozhlas nebude mít poledne zprávy. Nebude. Kvůli mě.
To je nejhezčí dárek, jaký vám rozhlas může dát. Ano, ano. Že vynechají zprávy a nechají to jenom pro vás. No, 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 no. No ale tak, a vy když takhle jedete, tak děláte teda ty písničky a povídání. A kolik si tak uděláte těch zájezdů takhle, když je to normální tempo, no, jak jste zvyklí? Kdy to bylo naposled normální, no, že jo? Tak, no, tak... Já nevím, už to není zdaleka tolik, jako no, mejvávalo. Tak, taky myslím, kolik vám tak vyhovuje. Aby... Mejvávalo. No ne, ale to cestování je přece ještě náma. No, cestování je tak, jak to že... děláte? Že, no, bohužel... Kam si sednu, tam usnu. Jenom ne v posteli, bohužel. Takže... Já jsem špatnej partner do auta. Jo. Já se vždycky předem omlouvám každému šoféru, který mě veze, prosím vás. Já sedím vedle vás, ale nesmíte se zlobit, mě spadne hlava za chvíli. Já to, už je to tak, no. A takže vozej mě, je to dobrý, když tam na tom vystoupení mám nějaký prostředí, kde se můžu trošičku zpamatovat z té jízdy. Stane se třeba v létě, když jsou postaveny takový ty letní kina, jo. Nebo ty pódia všelijaký. Ano. No takže, že mě vynášejí až k mikrofonu skoro. No jo, no bodej. No. A musím jít, už to nemůžu dělat, jak chci ve stoje. Ve stoje, už musím, no to nejde. Musím sedět no. U toho. Ale vy jste nám slíbil, že tady potom na závěr taky zaspíváte. Ano, taky to udělám, tady je nějaká židlička taková. To se připraví, ano. Pěkná. Ale uděláme to na konci. Tam bych mohl, no. Já se těším docela. Bylo mi ctí a potěšení. Josef Zíma. To máte taky dárek a kdyby se náhodou stalo, že jsem to poplet, tak si pak zavolejte a prohoďte si to, jo?